Zápisy do mateřských škol se v Hlinsku konaly v pátek 21. března, a to v době od 12 do 16 hodin a v sobotu 22. března mezi 9 a 12 hodinou. Zápisy probíhaly na mateřské škole Budovatelů a na mateřské škole Rubešova. Zde se zapisovaly i děti pro odloučené pracoviště v ulici Mlíčova. K zápisu na mateřskou školu Budovatelů přišlo 47 dětí. Na mateřskou školu Rubešova přišlo k zápisu dětí nejvíce, a to 84. Několik dětí zapsaných na mateřské škole Rubešova narozených později, tedy ročník 2012, pravděpodobně nastoupí déle, nikoli hned od září tohoto roku. Jak za odbor sociálních věcí, školství a zdravotnictví uvedla Andrea Boguajová, v celkovém počtu přihlášených by ale měly být všechny děti přijaty.